Olala, no tak ale pozor. Tohle jsem chtěl vyzkoušet. Tohle je moc pěkný, moc pěkný. Harvey Elliot, vítej. To není Fodor, to rozhodně není Fodor. S Technical Plus. Wow, vůbec. To je ono, Stanley. Děkuju, chlape, děkuju za... Jak může padnout dvakrát ta samá karta a ještě Elliot za sebou? Teď budeme zkoušet jenom toho Elliota, když nám padl dvakrát. By neměl být špatný na tom CM-ku, co on je levák. Má finesu, má bílou finesu, má bílou trivelu, OK, techničnost, řízná přihrávka, to by mělo sedět. Sedor hratelný, člověče, já vůbec nevím, jak vypadá. Ale Sedor třeba není hratelný poslední dva roky, ten basicovej. Icon linku. Na obě dvě strany. Ale... Ano, Harvey! Já zkoušel včera dva zápasy ohledně těch trivel, je to katastrofa. Nejhevší goly teď budou... Já teda nevím, jak se jim daří tomu Gala v lize. Nic jednoduchého, ale hratelný to jako je. Fried chicken, mňám. Mňám, jo, tak fried chicken a five at the back, že se nestydíš. Dobrý výsledek do odvety reálně. Vidíš to, tady trivily tam padají, ale ta animace je jiná. Harvey. Yes, generační hráč, generační. Cold. Už asi ne, ale dávám to takovýhle emoty Kurta. Jo, takže on streamoval předtím, jo. Roky budu plešat je takhle. To furt jako zakryju, víš co, těma vlasama. Ale třeba Martin Caster, tam je to finito, kámo. Tam už prostě nepomůže žádný olejíček. Tam pomůže prostě už jenom operace v Turecku, jako u Martina Castera. Ty vole, na cestě zase za studiem, jo? Ale Caster, Hechta, to je tajný. To je strašně tajný. To ti nemůžu říct. Cold obchodování, Štěpán. V tom případě, Chechtič, další moje výplata na komentování na Playzone půjde tobě. Za... nevím kolik, ty vole... kilo. Ukaž? Co to jsou týmy, ty vole? Mrknu. Co říkám na zápas? City to asi zvládlo, myslím si, že jako udělali všechno pro to, aby jako postoupili. To už pro Kodaň bude strašně těžké, aby to otočili na Etihad. Harvey! Je dobrý člověk, mi se líbí ta karta. No, nejsi z něj moc nadšený, no. A Frankie de Jong taky jde do Liverpoolu, ten mu to dokonce přišel sám napsat do chatu minule. Ach jo. Nevím, jaký tam budou ikony. Cold a Jani. Ale je pravda, že bychom potřebovali jako... dealovat s klubem, který nutně potřebuje strikera. 181 cm.
Já jsem se zuby mendy stoper, vole. Tam patka ti musím poděkovat. A za to podle mě jako musíš udat kredit. Střed má zálohy dobrý, vole, tam je Kimmich prostě. Tam je Kimmich, tam... Pavlovič, to je nějaký mladý zase, jo? Už nedával nahoru gol teďka někdy v lize, Pavlovič. Reálně tam není pozice, kam dáš Mudrika, tady do toho. Děkuju moc krát, Lebro. Aha, zdal, když pěkný gol. Jako nějaký gol dál, ale taky špatný. Bisek. Ale Harvey Elliott, to generační karta. Ale ženský, ne. Ženský mám ještě předtím, ale... Ale normálně klasický. To dávám úplně na konci. Nevím, kolik bych zvládl, vůbec nemám odhad, jako ani hrubej. Asi by to nebyla nějaká, vole... Yes, Fonzi. Ne. Ale dívej se, ty trivelky tam lítaj, vole. Cool. Ten Elliot není vůbec zlej, čověče. Jako, není to žádná top tier karta, jo. 6 gólů, 2 asistence, nějaký finesy trefil. Dribbling má teda úžasný. 8-1 rychlost splitu bych řekl, že je teda daleko rychlejší. Mně se zdá rychlejší než Arda. Jestli to je tím zrychlením a jestli to, jak on je malinkatý, tak ti hráči vypadají, že jsou rychlí. Ale jako Sabíček by bylo jako v pohodě, no. Asi u spousta lidí ani jako u vás hrát základ úplně nebude, ale... Sabíček dobrý, jako vyměňuji ho zpátky za Kvaru.